Bine. Zaber! Okay, pozdravljeni. Okay, pozdravljeni. Da, Martin, budeme smetat na druhé ladici. Dokoše a půjdeme na gumu. Zaber. Makej, zaber! Pojď. Dobrý, pokládej. Pojď, zaber, pojď! Hele, pojď s kučkama! Ještě, čiste a chytne se. Ještě, daj, pojď. A pojď, zaber, pojď. Máme tady neoblíbenou překážku. Hammerbox, Martina. Ale zase zápěj, to půjde na tu svoji oblíbenou na bariéru. Pojď, Martino, pojď, dej tomu ještě.
Poď, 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 poď